Vy se mi do očí. Já vím, že máš. To není normální, toto taky ne, toto už vůbec ne. Máš tam nějaký jinou písničku, než ty dvě, co tady použít? Jo, možná tam nějakou mám. Co se bude nějaký zbyť, bro. S takovýhlema úbojovýma lidma já budu takhle jezdit na brzdu. Bohužel tuhle písničku s nám nespavnět. Ty to smích dokrát, čaj. Zpívali na to na Karlově pátě s kámošem. S Karlem zpívali má Bíbra. Pak tam mám. Já zpíval s Valem. Ne, na Karagrově. Jak je tam ten, jak se jmenuje? A pak tam ještě tady tu. Je to ještě ten rapper prostě tak chceš něco řeknou, ale já nevím. Hodně toho slyším. Taky radio. Taky nesím, takže neumůža. A začne repovat. A máš tam český styl. To má můj brácha. To je český. To je stará, nevím proč tady mám. Waka maka tung. Tady mám. Natáčí, jo, bacha. Pozor na to. Tak pozor na to. To tam nech aspoň. Co říkala Petr? Jsem natáčel Karla tak, jak zpíval na tom na SingStaru. Ještě nudle. Kdyby utřel tebe. Mám nápad, vytáhnu kapesní. Čekaj, mě se ztratila. Jsem ztratila nudle. Ty vole, nudle se mi taky ztratila. Ne, to bylo. Počkej, slyš? Nudle, nudlej? Ještě se baví, vole. Počkej si teda mobilu. A to trvá nějak... Když natáčeli, by tam nebyla ta díra. Mě by zajímalo, kde to má. Musíte trefit tohle, víš, a spadlo by to celý zelený. Jo. Nejček. Takhle, budeš mít snad velký peněz. Teď pustíme něco nového. Ne. To je svatý. Vůbec ne to. Sice to vůbec nedává. Tam ne. Proč to nedala sem a schodilo by se to úplně všechno pro boha. Máš peněz. Ne, máš to vůbec stejně peněz. No tak vidíš, tak proč bys to dělal? OK, další. Protože by bylo tak živý style do toho, ono to bere tamhle, to za tebou jako moc světlý, jako stmavuje. To ne právě, díky do toho tmavšího. Zatím byla ještě jedna zelenáka bych měl. A to je boží písnička. Jak se jmenuje? Riverside, vole. Riverside, mrdě frky. Jo, takhle, narodí se Hopperovi syn. Ty vole. Riverside, vole. Sestra mi to posrala. Tím, že to smazala. Já jsem si to posral tím, že se to přestal hrát. To byla úplně super písnička. Ne, necháme dohrát tady tu. Na to budu tancovat jednou Superstar. Superstar se netancuje. Já vím, nějakou menší se mi to vyplo. Když na playbacku a tancovat. Talent mladý.
Baví tě to hodně na Ale, kdo chce mobil? Já? Já chci mobil. Řekneš nám něco? Tak toho dala mě, já bych si tam to hodně baví. Janísku. Ještě aby... Já vyhraju Torchlight. Ty vole, Já taky. já to nemám. Já taky. 34. Já bych to někdo vzal, ale to by tady nedostaneš. Já nemám Já hraju kompaní. Metina. Nehraješ Metina. Tak já tě zabiju, no? To byla, ten ať. Jestli může někdo hrát, to se nepřitáhnu, jestli to možná hrát. Nebo sponsor, to je odrázko. Co? Teď mi co padá, to je lepší než Metina. OK. To toho vypadá. To už to být fejde. Šahy na mě, vole. Kdyby se koulevá, vole. Já bych to dělal tady to. Já bych se na to nevešel. Danísku, když mi půjčíš mobil, pustím tě na celý den na počítač. Jasně, u nás nepřijde nikdy žádnou hru nebude. Závislačka na počítači. Já jsem strašně. Nechápu. Já to musím být každý den. Ty proč prostě budeš ho pustíš na počítač? Protože já teď na něj mám zákaz. Když ho tam pustím, tak mi někdo může napsat a já můžu odepsat. Stáhni, jdeme dát spolu. Tam můžu psát. Ahoj. A už to zase Je zmrzlo. nejvíce, když na očku někdo chce, aby hráli tuto písničku a řekne to Bankrate. Šumerku se zase zmrzlo. Vypadá jak nějaký nádory. Vole. Ty vole. Ty bas nádory. Jo, tohle je dobrý. Víc nahlas. Můj bratr trnit. Tady takhle. To už nějaký A strach. co se mu stalo? Poker face. Pust to na hlavu. La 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 la. Daniel, motherfucker. Dando. Musíš mi můj koncert. Já nic teď nebudu dělat. To fakt vypadá, jak ten zelený. To čtěná. Co ti spadlo? Helma. Tak že to bylo, jo. Já už jsem si myslel, že mi spadlo. Ještě když tak tím dosti jdu zavnitř. Ukaž, jak to nahrává, já to chci vidět. Nahrává se pátek. Jo, to čet. Já jsem od pondělí. Už kolik to má, ty vole, 10 minut. Tohle. Jo. Ty vole. Neprv. Proč tady máš takový ty tetečky, vole? Což na píčovina. Daniel, motherfucker. A proč tam máš ty tečky, vole? Tečky do píče. Tadyhle tečky. Ono má být folie, akorát. Otec si neumí nalepit. Ne. No dělej, časej. Au! Vidíš, mi šlapat na nohu. Nestojím na mě. Nedokáží mě žalobka. Říkám Proč jsem kládal tu SD kartu, ne do mobilu. Mobil vás asi také úplně ještě.
to trapí. Když jsem to nějakou jinou, si jmenou. Hurá! Ahoj, já Borat, vítej v Amerika. To je prdílka. To je sexy, je moc sexy, to si neviděl můj iPod. Úplně rozvrdanej. Včera. Hraju s tou se ségrou. Proti mý, jo. Proč máte všichni dobrou rodinu, který bavuje hrát hry na kompu? Já mám rodinu, která prostě nechápe, co na tom vidí. Já mám sestru a potom ještě kámoška. Co to je pro boha, tohle to? Co máš na hlavě? Já hraju A co je tohle to? A ještě hodně tak. Si hrám lolko, kecám na sestru. A tak ještě anglicky se s nima domluvit. Se Srbama. Ale ty Poláci mluví taky chtěli Turnov 6 kilometrů. Tak, a jeden Polák mi nevěřil, že my A kolik se mi to že na 14 letý hraju, na 14 letý potřebuje kartičku moc dobře a mluvím dobře s A já bych ti taky neřekla. že jsem neprostil. já musím točit odsaď prostě. Aby taky. To jsem zpíval včera před babičkou. Jako dej mi lásku. No ne, potkaj to tak, že pak ty ptáčku to máš. Co do toho sendviče dal? Lásku. Já jsem říkal, že tam majonéza chutná divně. Do prdele. Už je každému vadí, když natáčí. Že nepodám žádný. Jdeme dál, ty krsá ze mě. Mám nový mobil. No to je hezký. Vykaží tady. Počistím, co máš nejvyšší skóre. 0. Co? Ten mobil, učme ho. Jo, mám nový škrábanek. Hej, Mirečku. Čurák. Jo, mám škrábanek. Natáčí. Vaný prekna taká. Co? Proč? Já si chci najít jako písničku, která není retardovaná. Já to nemám žádnou, ale. Můj bratříček má písničky. Nic. Já tam mám porno potečku. Porno písničky. Jestli to bude bez té písničky, tak to bude vypadat dost divně, co jsi tady dělal. Hrál s Call of Duty. Moc citlivý mikrofon to nemá. Jdu blíž k mobilu. To pak musí bez zvuku. Máš to moc daleko od mého mobilu. Místo slov postačí ksicht. Teď jeď tady dole. Jsi do všech stran? Jsem si do něj vyčíkal. Jsem zvědavý, co s tím videem budeš dělat. Tamhle, to je sestra. Mě už si natočil dost, tak můžu další. Tak, pokračujeme tady třeba, tady.
Tohle. Každýho 15 minut, každýho 15 minut. Ty už tam máš, jo, ty tam máš 15 minut přesně. Nic se diví, Já vím, já jsem tam. teď Matýska. Radši ne. Jenom pro film. Ale to už narvaný čuráčku. Ne, ty vole. Sarda to, sáhni. My už jsme tady, už jsme doma. Já ho nemám, vole. Já jsem Protože mi ty vole. Ty vole! Ale jak skočila. Jak vyletěla. Zatáčíš to pořád. Mám to špatně. Teď jsi to olízal. Aby zběžáš tam. Dáme ještě poslední písničku na rozloučenou, jo. To černá. A to je taky jak, co, Hitman. Jak se do toho leze. Výběra musíš. Neubíš to? Ha. Co? Počkej. Proč se to houpe? Proč se to houpe? Moc zatáčí. Jedna zatáčka. Pojď, prdele. Jdi do prdele s tím mobilem. Snažím. Počkej. Jsi nenatáčel tohle. Smáčknu ti všechny čoky. Protože skoro žádný nejsou. Sakra. Au! Mě baví hezky. Všichni ahoj. Nazdar.